jsem trošku naštvaná sem, no. Fajn, jenom já jsem si říkal, včera jsme se tak hezky domluvili, že budeme teda přátelé, jo? Tak mě trochu jako přišlo divný, že jste nezareagovala na moje zprávy. Se omlouvám, jenom jsem včera nějak neměla náladu na humory, no. Mm-hmm. A to byly dobrý humory? Jo, to věřím. Fajn. Jenom nezapomeňte, že ve mně máte tedy jako fousatýho kamarádku, jo? Takže kdybyste potřebovala někoho, kdo vás neposlouchá, jo, mlčí, tak na to jsem dobrý. To umíte bravurně, to je pravda, to se musí nechat. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.